Jak se to má tam, išlo se schodami dole? To myslíš, že jako na korze? Počkej, nechci ho pustit donutra. Ale to takto se mnou si nebol. Nebol se si. Oni s chlapcami, které mají špinavé ponožky. A to jako myslíš, že vážiš, že normálně a tak to nešlo, tě rozkrala s tebou sandál. Ne, ty ponožky. Výborně. A to se robí taký nálev nějaký? Može? No. Můžeme ještě přidávat? Stačí, stačí. Vždycky jako... Postupně. Jako nám Jarko dali čerstvu zo zahradky. Počúvaj ma, a ten sýr je Jaro. Já nezabudnem, jak Jaro išiel na bohlady do svojho kozov. To bol zážitok. A potom Zuzku som balil. Třeba když dáš psovi meno Rex, tak to se potom strašně špatně jí s přílohou. To je Rex s bramborem třeba, že jo? Já som sa, že umrem. Kdyby to bolo v nejakých 60-tych, alebo čo, 60-50-tych rokov, čo? Ty to bol pohľad pre bol, Jaro a koza na špagátku. To je úžasné. Nehýbaj sa. Robíš reklamu. Sportovče manekýne. Máš být tak hodný a máš už tu husu prejvindať z toho grobu, co jsi přivez. Povedali. Už se to finalizuje. Povedali. Povedali, že tu husu. No vidíme, že to je už dobrá. Autor. Jo? A si, počkej, a ty si... Rejžové lokše už urobili. Ale to mi nikdo nič nepovedal, čak mi žádné... No teraz ti to povedám. Je to 15 kilometrů. U nás to urobíme něče také. S tou husou a s tými lokšami. Trošku to vypadá, vůbec se nelekej, pač Luboš se to učil ve Vídni. Malinko to vypadá jako ta kaše, co dávají ve středu před radnicí pro nezaměstnaný. Musí být kaša, musí být kaša. To jsou ty hrušky? Ano, hrušky. Je to, že o, mali jste nějakou exotickou milenku si mal? Číňanku, Vietnamku, nebo taky něco. No, tak. Já nevím, jak to bylo. Pričom já... Já ne. Já myslím, že dobrou chuť. Mirovi nemusíme veriť, jako. Ja viem, ale... Miro to všetko robí polizosti. Mirovi to je jedno, čo to je. Samozrejme. Chcel zistiť? Si myslel, že cez ženu z Brodského zistí, že čo? Ne, Lubo, je mi 38 rokov, žijem vo Viedni, jo, všude sami alkoholici, v těch hojrige, tak kolem dokola, a nemám chlapa. Je to tak? Nemáš chlapa? Nie, že neviem to pochopiť, aj tak je to také divné. Čo? Že on z nějaké fotky len tak náhodně mysknutou sa ženskou vidí na kole. To je kvůli nej. To je úplně však pochopitelné. Však právě to ti hovorí. Chcel zistiť, že čo Zuzka robí v Brodskom, alebo... Ne. Alebo ne, čo? Ne. Cez všetky ženy chce pochopiť, jak na to Zuzku bude reagovat. Nechcela, aby on sa s nejakou zoznámil, pretože ešte možná ty máš... Všecko se to točí okolo teba. A já to ještě neokusil tvůj štrůdlu. Všecko, čo... Který by okusil tvůj štrůdlu. On to okusil. Zuzku ještě stále. Všecko je preto, aby teda prostacil. To je ten celý problém. Alebo to není problém, to je jeho problém. Jo, pěkně to došlo, to bude pan ex-manžel. To není ex-manžel. Ne? Ne, já jsem ale jeho manžel, bohužel. On? Bohužel. To je ex-partner, tak. Jo, ex-partner. Jopa. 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 Žena může vždycky. Vždycky může. Chlap nemůže vždycky. No tak my zase třeba to máme tak a, dobrý, Lubo, my zase nemůžeme být znásilněni. To může využít, že tě dostane jako do situace, kde se ve své vzpaví postupně, jako skoro impotent, a i když není impotent. Vy máte tu obrovskou... Ne, ale to poznám. Já poznám chlapov, rozumím, kteří zlívají preto, protože... Jim chybí vitamin A. Třeba, ten hormon. Ne, je to tak? Tak to je taká, to je banální věc, ale více menej, my musíme vždy, my na to, aby jsme zažili sexuální vztyk, musíme mít, jak se pojí, úcto po ženy. Vitamin A. A. Vy ne? Vy ale zase... Naklíníte, vy si tam jako dáte Lubošku. A vy stále nám podržíte. Lubošku, ale zase a na druhou stranu. Tam je ten celý problém. Nás nelze úplně, znásilnit, úplně. Což je taky zase věc. To je tragédia. Ty taky každou díru odčucháš. Je to tak. Stačí maličkost. Důležitá věc.
ty se miluješ ze ženu, smrtvuju tebe, svou ženu, která tě už je přikl. Ty, a ty máš to jako, ty si byliš na vrchol a nepoví jako, co, už jsi hotový? A vy byli jako, to je všecko. A to ti poví trika čtyřikrát a jsi hotový. Jsi impotent. No tak nesmí si to tak brát, alebo možná si to vyskúšat. Kdo si to tak bere? Každý chlap si to tak bere. Každý chlap si to tak bere. Protože to je naša citlivá stránka. No, je to tak zranitelná stránka. To mám tu typy. Ale je to tak? Ľudí, na posti vám ideme sa kúpať. Nájsť, bier to. Tomáš, počal, Tomáš. Pět? Pět nivanie? No to bude teda dať. Jeden stupí a ty ho napustíš a druhý. A to Abba sa mi robí. Áno, že? No, tak ty blondýně z toho ruplo v kouli, ty. Myslím, že ona je to. V guli, jak to je hovoríte. Ruplo je v guli. Oni to tak prezentují, vidíte. Ta blondýna tam je. Šveskovej. Slivkovej. Slivkovej, ano. No tak. Jako, musíme spravit ten termín, lebo je velká pedaže na budúce. Ľubo, ty mne nakrájíš tam merunkové gule, cibulu. Ne, merunkové gule robí Zuzka. Ale Vierka ti bude pomáhať. Zuzka je na gule špecialistka. A budú si mesenziarko? Máš ty gule? Teda slivky? Gule nemá, ale slivky má. Po operaci. Počúvaj, po operaci se. Slivky v septembri, nie? Už jsem se lekl, že nám chceš ukázat, že ty slivky přeci jenom máš už teď, ne v septembri. Ale slivky by se našli. Co? O jakých slivkách to o moj. Ne, o jakých kůžkách. Naozaj. Čaká, které slivky ti dává každý rok ty? A to v júni? Áno, je to, Jaro, Júli to je, Júli to je. Jaro, teda si moc toho si... Jaro, ty starý dneska si z toho moc nedorozpávali, a čo si povedal, to spávali. A sú čerstvé nebo kompotované? Čerstvé, Kája, čerstvé. Aj s červíkami. Tak je to koniec júna, začiatok júla. Prosím, už je to. Kule nevala, sliví, mal dostatok. A keď sme boli u Lubika, keď to mal hore tam v tej vie? Keď to mal hore, tak Lubik to zavadí. Ty si to mal hore, Lubo. Beťarisko. Hore už na to nebol, nebudeme tam. Keď sme išli na tú vieho v Nervicách, hore tej vile to mal. A ty si mu gule, vieš, tak som ti dal do vieho. No niečo, gule si mu robila. Potom na tie gule, nie? To bolo, no. To bolo lete, to bolo. Tak tam chcú podkeliť s ním Boha. Posledný, no s tým, jak sa volá, Miro. Kde? No to posledná, tam. Ty si tam s ním a ty si tam s ním. Kde? Ja Vierko, tam ani nevidím. Vierka s Vierkou si porozumeli. A že pôjdu aj, že bude toto, otvárať tiež svoj byt. Áno, Vieri. Áno. Vieri, však no, a ty si to kolaudácia. A si to nedotiahla dokonca, dievča. Nevymyšľajte si. Ja ste tančili a všetko ste si rozumeli. Áno, aj potom sme mali ďalej pokračovať. Ja neviem, čo tu je, akože zaspala nevesta, alebo čo? V Stravnickej doline? A fakt? Však úplne on ťa žral. Však on ťa žral, však úplne bol do teba. Ale... Buknutý jak ty. Ale... Však tu si tak pekne rozumel, tančili ste sa s Vierkou, že ideme to kolandovať. On prišiel na gole, ja som sa s ním zvítal. Aj termín bol, že nejaký, že ale o mesiac sa stretneme. Prišiel na gole, no. Áno. Áno, ale Vieri, on kvôli tebe chcel robiť otvorenie v svojom byte, čo on nezvykne robiť. No, mali sme robiť. Ale tak Zuzi. To je pravda, to sme. To musíš zavolať, daj telefón. No však to musíš zavolať a musím mu povedať, že mala robiť party. To spravíme, to je môj neopárd. Umrka, to bude sa nandať. Mali by ste mu to nandať a ukázať, ako sa to robí? My sme ju tak. No určite. Daj, zavolám, koľko hodin spí? Po čtvrté. Nie. Ale ja ti prezradím niečo som popila, ale za takú blbosť nie som. Ma plným razakiu, koj byli. Čo si mi narodila?